Takže nazdar, já vás zdravím u mého streamu a pustíme se tady na začátek Hitlera a můžete vidět moji krásnou kamerku a samozřejmě to byl všechno jenom joke a vydáme se asi rovnou do hry. Abych se slyšel, tak to ještě trošku stlumím. A máme tady samozřejmě Hearthstone, jako vždycky. Máme tady novou věc, kterou můžete vidět, tak to je moje nová facecam, která je úplně epické kvality nejspíš. Zdravím všechny samozřejmě, co už tady jsou od začátku. Je to úplně skvělý, děkuji za první follow na tomto streamu. Máme tady úplně novou věc a to jsou donate goaly, který můžete vidět vlastně tady vpravo. Pod facebookovou ikonou můžete vidět donate goaly. A jelikož ještě nemáme možnost mít subscribe goaly, tak děláme donate goaly. Až budou subscribe goaly, tak budou samozřejmě subscribe goaly. No a to znamená, že pokud tady vyberu 50 korun, tak nakreslím novou verzi zebry a bude další donate goal, který bude nejspíš za stovku. A takhle pořád dál. Děkuji za follow a dáme si tady rovnou arénu, aby nám to tady nestálo. Takže zaplatíme 150 goldičku. A samozřejmě mi dejte vědět, jestli je zvuk v pořádku, jestli je... jestli je obraz v pořádku. Plynoblast gain. Děkuji doktorovi za good luck a vybereme si určitě Jainu. Protože magic will prevail. A první karta bude... Asi tam dám určitě blast mage. Flame cannon. Děkuji za follow. Když tak v chatu by měl odepisovat můj moderátor Geoglyph. Já se budu snažit něco číst, ale spíš se tady budu soustředit na tu hru taky samozřejmě. A wow, ty followy, wow, úplně megalítaj. Tohle bude polymorph. Fern Creeper. Sorcerer. Strangleton Tiger. Dobrá karta. A pustíme si už tady klasický Skyrim, že? Takže Dragonborn jako náš první track. Abyste to věděli. Mohl bych tady přidat ty vole ten playlist trošku, co? Zkusíme to udělat. To jsem si měl možná připravit předtím, ale samozřejmě chybami se člověk učí. Takže zkusíme tam dát Window Capture a zkusíme tam dát ten AIMP. Takhle. A ono je vidět hovno, co? To je trošku shitit. Tak ne, wow. Tak asi ne. On den přijde nejspíš už v 5, jo, takže bacha na to. Ten playlist nějak vymakám ještě, se nebojte, tohle bude... Ty vole, ty followy lítaj, ten je neskutečný. Děkuji za všechny pozdravy a tak dále. Tohle bude... Napište mi, co bych si měl vybrat, to jsou všechno super karty tohle jako. Podle mě fakt dobrý. Wow. Zkusíme tady něco... Tohle removenu teda. Ale tak když se tady nechám... Oh shit, teď jsem to vypnul. Wow. Když si to nechám tady takhle... A Hearthstone si dám trošku nahoru. A to vymakám se, nebojte, ještě to bude dobrý. Tohle bude ještě dobrý. Wow. A ta songtíčka, co je právě teď, vám tam bude nejspíš běhat. Takže... Haunted Creeper, lebo je sticky. A koukám, že mi tady píšete Haunted Creeper. Monitor wow. Capture. Dáme tam monitor číslo 2. Teď se nekoukejte chvíli. Protože vám tam budu chtít dát ten monitor. Nevíte mě. Trošku edit scene, já to vymakám. Jo, tady to jede, vidíte. Tak a my chceme vidět jenom tohle. Tohle. Už to nejde zmenšit, kurva. To je docela divný, ne? No, každopádně budete tady mít... To asi hovno vidíte, co? No bych to mohl dát třeba takhle. Jo, to vypadá docela dobře. Teď to zvětšíme trošku. A tady vám bude běhat takhle... Ten song. To je docela v pohodě, ne? Myslím si, že to je docela jako nádherný. A vezmeme Haunted Creepera teda. Fireball je úplně jasný. Trošku v FPS dropuju, nevím. Ten Creeper. Tohle bude... Oh, Echo. Ty krávo, Echo. Best card ever.
Starman Knight. Trojky nám chybí. Ale ogre, ogre, že jo, samozřejmě. It's all ogre. Salty Dog nám značí mocnou tu. Jinak sponzorem tohoto pořadu jsou Veselá kráva, Focus, Focus please, na kravičku. To zvládneš, kamerko. Jo, Veselá kráva. A Rohlík, to je teda nic moc sponzor, a pak tady mám Mlíko. A pak tady mám ještě takovéto krásné cornflaky s kravičkou. Takže tak. A tady si vezmeme Injured Blade Mastera. A jinak jsem vám chtěl jenom vyjmenovat samozřejmě sponzory pořadu. Dark Iron Dwarf. Teď nám tady hraje už ani nevím co. Asi z Assassin's Creedu něco. Haunted Creeper. Chaga Chaga. Flash Belcher. Těžko říct, že jo, další těžký pick, ale Loot Hoarder asi určitě. Matter Bomber, ale Kodo je too much value. Zombie čau, ani se neptám, nádherný pick. Tohle jsou ovšem hodně velký sračky. Leper máme aspoň ten začátek. Owl. Wow. Děkuji za follow. Jak se mám sednout, abych byl vidět dobře? Jsem dobře vidět? Napište mi do komentáře. Každopádně... Cultmaster. Acolyte na pingy a na trojku. Azurový drak či Blast Mage. Kolik máme těch meků zasraných? Docela... Jenom Chugger a nic. Wow. Nevím, no. To mi asi poraďte, ale Azure Deck, too much value. Mirrorka. Klerička. Opět nám hraje. Wow. Ty vole, to lítá. To lítá, hoši. A Spotify nemám, ty vole. A asi jsem hodně jakože 100 let za dinosaurama, ale nemám Spotify. Wow, a ještě jsem zapomněl dát tohle. Takže teď už jsme na YouTube a teď jsme na Facebooku. Dobrý. Wow. 8 minutách, že to mi to taky trvalo. To je krásná songa, jak se to jmenuje? Jmenuje se to... Sovngarde. Doufám, že se to tak i čte. Flash Eating Wrecker. Wow. Ty vole, to jsou spamy normálně, ty vole. Tak nevím. Apprentice, že jo. Musím vzít Blizzard, protože to je AOEčko. A máme hotový deck! Každopádně, ještě tu nemám Ondenka, takže tohle to bude arenka. Asi na rozehřátí bez typu, nebo ne, tak já vám napíšu typečky, jo, tak jo. Ano, přemýšlím hlavou, když to beru. Nebojte. Nebojte se, vůbec se nebojte. Toho Blast Mage jsem vzal, protože to bylo na začátku. A Blast Mage sám o sobě je hodně dobrá karta s tím, že když máte meka, tak je úplně mega dobrá. Takže tak, no, proto jsem ho vzal. A pes. OK. Tak jo, takže typy now. Typy stop. Wow. Stop. Dobrý. Stačilo, dámy a pánové, počkejte. Já si to fakt nescreenshotnu. Tak jo. Alt print screen. Malování.
A vidíte malování hned, co? To jsem pro. Tak jo, dáme si to takhle sem. A postupně vás budeme vyškrtávat. Wow. Ale to malováníčko si dáme teď konc pryč, asi že ještě. Tak jo. Dobrý, díky všem za tipy. A budeme si to vyškrtávat. A dáme play! Já vím, že jsem retard, ale co se dá dělat, že? Stihlo to cca 20 lidí, já vím, že jo, to je prostě jenom pro ty nejlepší a nejrychlejší. A zdravím Dairima, nazdar Dairime. A myslím si, že si tady rozděláme už náš první food, jimž je veselá kráva. Dither mě hostuje pro 6 viewers, tak děkuju. Díky, nejspíš Joglife, děkuju. Aha. Moje magie tě rozerve vejpůl. Budeme dubovat samozřejmě. Jak jinak, hoši a děvčata. No. Nic moc rukaři. Děkuji za chval na kameru. Děkuji za follow. Trošku zvětším hardstone, aby to nebyl takový downscale. Wow. Ale to jsem posral, co? Ne! Wow. Počkejte. Já jsem jenom trochu retard. Nechci to dát na celou obrahovku. Jenom posunu nahoru. Tak. A tak. Ne. Musím hrát, že jo, já vím, no. Tak, dobrý. Chaga. Take it. Už tu nemáš English challenge, tak... Můžeme udělat English challenge, že jo. Že jo, jedinej max blast magem, pokud se nám to povede zahrát, tak by to bylo docela krutý. Oh fuck, teď mi spadl sír. Ha! Tauren Warrior, můj odvěký nepřítel. Bude muset zhynout. Get wrecked. Teď už ho nevyhýluju jako předtím. Německou challenge bych asi nedal. No, Shrek Lord. Jako come on blast mage. Fire. Si myslím, že je hezký. Myslím, že to příští kolo vytradíme pingem nebo něčím. Každopádně teď bych si přál to freeznout. Co dělám takhle. Myslím, že to bylo docela vhodné. No arena, víte, já jsem napsal arenu, sorry vole. Arena. 0-0-0. Dobrý. We have many secrets. Sekret. Asi nejrozumnější v tuhle chvíli. Jasně, Tigre, tak to se hodí, ty vole. Zkusíme. Bojím se Mirora. A tak nic nehraju. Když Acolyte bych mohl dát, co? Proč ne? Lepší než něco jiného. Speak to me.
Tak jo, dobrá. Vypadá na bombo kombo. Kdyby se mohli silencnout tu kobru, že jo? Nebo ji zabijem tímhle. Radši zabiju tímhle. Jdeme na to, já utočím do ksichta. Brutus za follow. A tohle bude asi fireball. Nebo tam můžu prostě rvát tím své velký chlapce, že jo. Zkusíme Belcher ksicht. Ne. Nebudeme greedy faggots. Honden by udělal tento play. Víte, můžeme dát Whirling Blades. A příští kolo máme lethal. Wow. To je přesně ono, co potřebujeme. Jinak... Wow. Co říkáte o té kvalitě? Tak problém je ten, že nemáme přesně jak napsal Geoglyph v partnerství s Twitchem. Až ho budeme mít, tak nastavíme vlastně... Tak si budete moct nastavit kvalitu, wow. Takže... Je to jenom na vás, jak moc nám budete dávat followy a takovýhle věci. Ale jsme tu na 15 FPS, to se mi moc nelíbí, ty vole. 25, že už je lepší. Ale aspoň bych si mohl dát do řitě tohle a tohle. Jo. Zkusíme toho, co nejvíc dát do řitě, že? YouTube i faceblock dáme do řitě a mělo by to jet tak nějak lépe. OK. On nám zničil všechno Five Strikem, to vůbec nevadí. Because it's all ogre now. Tahle hra je pro něj ogre. Přesně tak. Jo, draka, co ty vole? Chudák Onden. Nějaké nás 160, což je docela hodně hustý. Na to, že teprve začínáme. Co to světlo, ty vole? No tady, očekejte, asi... Trošku si posunu světlo, aby mi to víc šanilo do ksichta, takhle, já si myslím, že takhle je to úplně ideální, ne? Ale to mi šaní do ksichta dost. Jsem přece jenom hodně rozmazlené dítě. Co se týče mého zraku. Takhle! To je tip-top. Jako vaporize, že jo, no. Ale já nedám, fuck. Boom. Bam, son. Nebyl to vaporize. Dítě. Prdnem tam Belchera, no je to tam, je to vítězství. Takže, já přepisuju na 1-0. Nemůžu ani přepsat na 1-0, protože tady prostě je moc donatů. Teda, kež by to bylo moc donatů, ale je to moc followů. Tak, arena 1, a 1-0, se to kecám, já nevím psát, ty vole. 1-0, OK. Krásné, dámy a pánové. Tak jo, doufám, že se vám tady se mnou líbí. Doufám, že se vám líbí tahle nová krásná webkamera, která úplně prostě... Úplně mám tam modrý očička, vidíte ty modrý očička moje krásný. Ne, nebudu narcis, to se nedělá na streamech. Na streamech, i když jste prostě největší namyšlený debil, tak musíte dělat jakože... A můj bože, já vás mám hrozně rád a tak. Ale to já nemusím, protože já vás mám rád doopravdy. Kde mám tady takhle nejezdilo? To bylo možná lepší. Takže kvalitnější shit. No to je jedno. Zase shit hands, ale to nám samozřejmě vůbec nevadí. Včera mi padlo v peku Dark Whispers. Rajče. Jo, Ariče, aha. Já jsem Ariec i Rajče, že jo. Ale Ariec nejsem, čiže mám moc tmavý vlasy. Když jsem byl malej, tak jsem měl docela světlý vlasy. To vám možná pošlu nějakou fotku, když jsem byl malý kido. Onden tu bude, nejspíš tak za 10 minut. A máme tady už Goblin Blast Mage, ještě kdybychom dostali nějakého toho meka, tak by to bylo skvělý, ale zatím zahrajeme Leprnom a uvidíme, jak se to vyvine. Říká, že Leprnom není mek. Už je jenom nakažený, on je vlastně nemocný, jenom chudák, že jo.
Přispějte donatem na Leprnoma, na lepru, na dítě postižené leprou. A všechny vaše donaty slibuju, že půjdou na vyléčení Leprnoma, aby se z něj stal třeba Tinkertown Technician. Já vím, není to vtipný, co se dá dělat. Musím ten hardstone nějak, ty vole, nastavit, aby byl přesně... Kdybyste věděli, jak nastavit prostě u hardstone přesně rozlišení, aby to bylo 1280x720, protože já to okno vlastně jenom můžu přesovat teďkonc. A je to prostě shit, že? No, takže tak. Kolik mi je? Je mi 18, bude mi 19 docela brzo. Tohle bych rád zabil, abych mohl pull-offnout combo s Snowchugger Goblin Blast Mage někdy. To budu moc pull-offnout i tak, že jo? Bam a face. Nebo ne? Jo, face dáme. Jenom jsme unáhlený on dvák, že jo? Co se dá dělat? Koukejte, já dám jakoby escape options a tady nastavím rozlišení a tady ani není 1280x720, jo. Což je klasický HD rozlišení, jak vy víte moc dobře. A to je prostě get erect and erect. Možná v nějakém souboru by to šlo, nebo tak, tak když tak mi dejte samozřejmě vědět. Jaký jsem rank? Vůbec nehraju, jsem 17, jak můžete vidět. Teď si mě spousta z vás samozřejmě přidá, ale... Když dáš koncít, tak to jde prej, tak jo, zkusíme. Co je koncít vlastně? Co se stane, když to zmáčknu? To zkusím, ne? Ne, nebudu to zkoušet. Mohlo by to být nebezpečné. A náš operát nám umožní zahrát krásnýho Blast Mage. Takže jdeme na to. Bam, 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 bam. Tohle dopadlo dle mýho gusta, dámy a pánové. Já si myslím, že do toho Ogrebruta to i pošlu. Protože kdyby zautočil toho Blast Mage a zabil ho, tak by to bylo špatný. Takže tak. Jinak 12. března mám narosky a bude mi 19, takže to budu už starý pes. Ale jinak už jsem i tak starý, jako važte si do toho, dokud jste mladý, protože... Já jsem si vlastně uvědomil, že... Oh, gay sword. Že vlastně za chvíli umřu a tak, no. Jakože už je mi prostě 18 a... Za chvíli mi bude 19 a už řídím auto vlastně, už půjdu na vejšku, že jo. No a potom budu pracovat 40 let a potom zemřu. Takže dáme Mirror Entity. A počkáme si. Oh my bože, já mám peníze! Mr. Doktor, 20 korun, děkujeme za donate. Hned ti napíšeme za Mr. Doktor, mr.dotstore, mr.dotstore, a co si vždycky musím pamatovat. Tak jo, baby. Ok, napíšeme ti do donatu. mr.dotstore, 20 kč. To je přesně to, co potřebujeme. A běží nám tu doktor, nebo neběží? Které? Doktore, vy nějak neběžíte. Jsem to zesral? Jop. Teď nevím, jak to opravit. Počkej. Jsem to dal na prostředek. A se to nedá zvětšit ani zmenšit. O můj bože, no budeme hrát radši, že když zahraju Kodo, tak mám dost velkou šanci na win a dost velkou šanci na lose, jolo. Bam, ano, RNG se mi dneska se mnou, je se mnou. Donate goal musím upravit, já vím, ty vole. No to je spousta. 20 k 50 korun. Ty vole, Twitch money. Doktora ti tam napíšu i hned, jenom co zahraju... Fencreepera? Či Tigra? Zahraju... Fencreepera zahraju. OK. Jdeme to vymyslet s těma donátama. Proč mi nejezděj? Pes.
Je to divný, budu to muset udělat znova. To nevadí. To vůbec nevadí. A teď už nevím, jak se ten týpek jmenoval. Víte, jak se jmenoval? Doktor. Já vím, no. Fakt, teď mě docela zjebal, ale to nevadí. My ho zjebem ještě víc. Gisor. Musím zahrát Blizzard, že? Ale až dáme třeba blam, blam, echo, tak to už bude něco. Si nalížeme jako svině. Mr. Doktor. Jasně, mr. Doktor. Mr. Doktor, super, super, kámo. Tak sleduj, jo? Udělám kvůli tobě dokonce novej textový dokumentos. Donates jedou, to bude jmenovat. A bude tam mr.doctor. Jenom jednu mezeru, co bych dělal tři mezery. Mám ostřelit tu raketu, jo? Tak v pravém horním rohu? V levém, ne? Bum, bum, bam. Bum, dobrý. Trefil jsem se. Jsem v pokušení dát Spider Sorcerer Echo. Navíc bude Echo bude levnější, že jo? Takže můžu dát Sorcerer Acolyte Echo dokonce. Ne, dám. Ne, jo, asi jo. Nebo ne? Ty spidři se hodí víc. Takže Echo. Bylo by asi lepší, kdybychom si to trochu šetřil, ale v tuhle chvíli prostě to potřebuju. Mhm. Dejme tomu, že to potřebuju, takhle. Doktore, s tebou musí něco udělat, jako ty nemůžeš vypadat takhle. Vypadáš absolutně špatně. Musíme tě trošku dát make-up. Takže nejdřív začneme fontíčkem. Dáme tam Comic Sans Mercy, ne, dáme tam Century Gothic, protože to je krásný font, dáme ho tučně a italicky. Poté ho zmenšíme na úctyhodných 40 a dáme tam scroll speed například 50, ne úplně. A 30. 30 je fajn, že? Dáme custom shit 1280. A taky dáme outline. Aby náš pan doktor byl krásně to. A ten týpek mě tady zatím rekuje a šrekuje. Ne, ale šajze. Počkejte, já to vymyslím. Já to vynaleznu. 50 pixelků bude stačit. Tak. A dáme to hezky ne 1280, ale třeba jenom 800. Tak. A teď pana doktora posuneme sem. Ještě ho zmenšíme maličko. A už nám tam lítá. Pořád to není ono, že? Pořád ho musíme zmenšit. Tak, takhle to je ono. To je to, co jsem chtěl celý život. Vypadá to, že jsem docela rekt, ale to není tak úplně pravda, že jo? Ale... Děkuji za follow. Je to hotový. Je to hotové. Wow. Děkuji za mocné followy. Kluci. Když si to jako Amaz, to jsem přesně nechtěl. Protože Amaz to má dole a já jsem si řekl, budu originální. Dám si to nahoru. Wow. Alfiku děkuji za tohle. Za mocný follow. Alfiku, ty jsi dal follow až teď, vážně? Wow. Ty vole, ty followy lítají. Prostě jeden follow lomeno sekunda. To je nová fyzikální veličina. Follow za sekundu.
Jakou tomu dáme značku? Dáme tomu značku Onden. Pojmenujeme to po velikém Ondenovi. €200 je nádhera, ty. To je krásný follow. To je jméno. Wow. Shooting Star, jestli nedáme game. Můžeme dát game, samozřejmě. Jsi to byl jako, že jenom 20 skal, ale... Ale zase to bych měl jako... Wow. Ty vole, to jsou followy. To docela ruší už. Co zahrajeme? Fan Creepera vytauntoval. Škoda, že nemáme nějakou... Wow. Nevím, co mám hitnout. Hitnu si vlastního Acolyta. To mi dá nějaký odpovědi aspoň. Wow. Flamecannon je dobrá odpověď. Ty followy lítá jak hovado. Asi nás, asi máme prostě nových fanoušků, hafono. Už jsem vypil jenom mlíko, co tady mám? To jsem si myslel, že jsem z toho dones dost, ty vole. S čím půjdu hrát ty cornflaky, jsem nedomyslel. No, co se dá dělat, no. 210 lidí, to je nádhera. Proč jsem nedal tigra? Díky za follow, díky za follow. Už se nám tady stmívá vzadu, vidíte to, ty vole? Měli byste si užívat sluníčka, dokud je venku sluníčko. Wow. Sluníčko je samozřejmě kvalitní věc, jako. Hlavně dává vitamin D vašemu tělu, že jo? A ten potřebujete prostě. Úplně nutně. Možná jste jsou nám svoji kvalitní mikinu, protože z těch followů mi hrabe. Mě už docela taky, ty vole. To můžu vypnout ten zvuk, kdybych chtěl, no, ale... Wow. Přece jenom zase tak dobrý ještě nejsme, aby jsme si mohli dovolit dávat pryč zvuk od follow. A náš opponent šel nejspíš na záchod. Takže to tady teď takhle, takhle tak. Wow. Chtělo by to nějaký ten flame strike, že jo? Já samozřejmě vím, že tady v tom decku flame strike prostě nemám. Prostě ho nemám. A on mi tady zabil jenom knifama mýho největšího týpka. A myslím, že jsem Ashrek. Pokud by se mi podařilo flamecannonem něco dobrýho zasáhnout, tak by to bylo dobrý, ale to nemyslím. Takže potřebuji zahrát flamecannon, ten zahraju za jedna, to znamená, že potřebuji 3 krystaly, minus 107. Wow. To je 3 a 4. A stejně se v piči. Potřebuji ještě s pingem vlastně, že jo. Wow. Takže odpingujeme jednoho panáčka, aby to bylo aspoň k něčemu. I believe I can fly! Bam! Dobře! To byl Snipperino Flame Cannon, který nám možná zaručí, že neumřeme. Ale jenom možná. Samozřejmě nemyslím si toho jako moc o sobě. Musíme světlo vyp. Světlo zap, je to lepší ze světlem. Že? Já vím. Co se dá dělat? Shield bot. Dead flame cannon. Reporting for duty. To si děláte prdel, že mi to zabije po sranovci. Nemoc. Wow. Onden by měl přijít každou chvíli, Jakube. Takže se neměl žádný strachy. Onderino confirmerino. A myslím si, že tohle jsem zesral, tohle jsem prostě prohrál. Má tam letal, takže bam, bam. Zkusíme zabít toho Yetiho, jestli nám to pomůže, myslím si, že ne, protože 5 a 5, 10, 2, 1. Můžeme dávat concede. Tak, teď už víme, co dělá tlačítko concede. A přesně tak, a přepisuju skore teda na 1-1, což jsem tam původně docela i napsal, ale potom jsem dal pryč. Tak, kde já to mám, arena status and shit, takhle tady. Se v tom nevyznám, ty vole. Nemám tam flame shrek, bohužel, jako no. Vidíte, tak tohle rek je rek a není to shrek.
Nechtěl bys natáčet World of Tanks. Nikdy jsem to nehrál, ale dokážu si představit, že to je hra, do které bych musel investovat hodně času. A to je v mém životě poněkud neatraktivní. Centro horizontally, fakt jsem to udělal, to jsem zase něco posral. Ne, počkejte. Jaina versus Anduin. Monitor capture. You asked for it. Dáme to tam, aby tam doktor nejezdil do toho. Tahle ruka vypadá nějak jako docela slavně, si myslím. Počkejte, teď se jenom snažím posunout tu hudbičku trošku. Tady doktor, takže takhle. Wow. To je přesně ono. Přesně ono. Wow, nádherná ruka, že jo. To je fakt nádherná. Já nebudu dávat pryč, ani tu savu nebudu dávat pryč. Koho bys si vybral, Ragnarose nebo Jaraxus? Kdy budeme mít sub? Sub budeme mít, až budeme mít partnerství s Twitchem, což znamená aspoň 500 viewers, což znamená aspoň dvakrát víc, nebo třikrát víc, než máme teď konc. Zombie čau, tohle úplně nádherně rekne. Ragnaros nebo Jaraxus, tak Jaraxus je krásný, že jo, ale co se týče do univerzálnosti ve hře, tak asi určitě Ragnaros. Hrál jsi někdy WoW a hraješ pořád? Hrál jsem WoW. Ty vole, to je otázka, jestli já jsem hrál WoWko, co? Určitě, tak určitě. Zabiju. Škoda, že nemám ten heal. A mám videa z WoWka, běžte se kouknout na youtube.com/on21, tam jsou krásný videa z WoWka, ne, nádherný movíčka, musím se pochvalit. Ne, je to spíš taková prdel, než bych uměl hrát úplně, ale myslím si, že prdel je to slušná. A ty vole, shittest karta ever. Jako well played náš oponente. Znamená, že our coin flame cannon, no ping. A mně se nechce flame cannon, mně se nechce. Mně se nechce, ale udělám to. Udělám to, no. Vypni ty zvuky při followu. Tak, jestli chcete. Nevím, jestli se to vůbec dá udělat. Ale možná jo. Ne, neumím to udělat. Takže to neudělám. Je mi líto. Budete to muset. Byla to 1.4, ale z Windfury, ty vole. Stála ho věci a tak, takže si myslím, že to byl dobrý play. Nemyslím si, že by to bylo špatný. Jak je váš názor na Mac Anduina? Určitě není špatný, že jo? Cokoliv co má Macy, tak je docela v pohodě, podle mě. To je... Wow. Cvě, já se... Tak. Position. Wow. Centre. Ne, to jsem nechtěl. Chtěl horizontálně to vycentrovat. Horizontálně, prosím. Tak. Alright. Nemám žádnýho Meka Shreka, ale mám Sludge Belchera. Prd ho tam a jdeme do Anduina. Děkuji za vlastně chválení hudby, já si taky myslím, že ty soundtracky z těchto her, co pouštím, tak jsou krásný. Hoď tam psa, jako Dauga, Salty Dauga, bych mohl. Ale bojím se Shadow Wardu. A myslím si, že přišel čas na Salty Dauga. Nejdřív ale dám Owl. A tohle prax prostě zabiju posranou šitkou. Zhlinova mě šrekne, že jo? Takže ne. Budu konzervativní hráč.
proč se váš kanál nemenuje Ondvak Onden? To je docela dobrá otázka, ale podle mě to zní takhle prostě líp, ale možná je to jenom kvůli tomu, že jsem si na to zvyknul. Myslím si, že Onden Ondvak je takový víc jako do huby prostě. A tohle už bude Cultmaster, ale. Cultmaster Pink, kill, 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 kill. Nalízáme si z toho ven, jo? Budeme lízat. Takže jdeme na to. Potřebujeme 2 a 2 a 1. Proti Holinově to udělám takhle. Nevím, co nám přijde ještě. Děkuji za to. Tři karty. Docela dobrý draw, ne, ty vole. Myslím, že jsem docela připravený jako na tuhle hru. Pavoukem, kdybych vytradoval, tak by to byla blbá Holinová. Dwarf mi přišel až teď? Wow, Echo, ty krávo. To zrovna nechci, ale teď konc. Narvu tam nějaký velký hovada, pak dám Echo. Tiger a dám na něj Shattercana. Ne, Shattercana musím dát na pavouka. Abych vytradoval. Já si myslím, že Cultmaster pro nás byl dostatečná value. Fuck, ale zase jsem mohl... Ne, nemohl. Až ho vytradujem. A příští kolo si dáme třeba Dark Iron Dwarfa a Salty Doga a pak si dáme Echo. A nebo jenom Salty Dog Echo v podstatě. Myslím si, že to je dobrý. Snažím se hrát... Wow! Stampeding Kodo. No tak to je nádhera. Si dokážu představit lepší kartu. A myslím si, teď když zahraju Echo, tak mi to naplní Mega Minionu, ty vole. Mám to udělat? Raz, dva, tři, čtyři, pět a čtyři... Vyjde mi to přesně těsně. Takže proč ne, že jo? Tyhle minioni jsou všichni fakt úplně epický. Tyhle Echo je fakt mega karta. Co mi hrozně líbí. Echo of Medivh bych hlavně chtěl hrozně na toho Milmage, co mám. Takže... Víte co, protože hodíte Deathlord, Deathlord, Sludge Belcher, Sludge Belcher, Echo a prostě ještě máte duplicate. Tam můžete mít jednoho miniona třeba tisíckrát. Takže tak, no. A 215 lidí je naprosto epické. To se mi líbí. Proč má v logu Onden menší O než já? No, protože má menší ještě něco jiného, ale neříkejte mu to. On by se zlobil potom. Takže Kodo... Chci zabít 2-5 kodem, což znamená, že... Myslím, že náš oponent je účinně Ashrekt. Dáš toho draka pryč. Myslíš tohodle? Myslíš tohodle draka? Já si nejsem jistý, kterýho draka myslíš. Tohodle? No, odletěl už. No. A tady vidíte card advantage s pomocí Echo of Medivh. Takže jsme to vyhráli. Přepisuju si arena status na 1 a my se vydáme do další hry. A ještě předtím, než se vydáme do další hry, tak šrekneme v malování pár z vás. Kteří jste mi třeba řekli, že jako ani nedám dvě výhry, jo? Takže štěteček si vezmeme červenou barvičkou tady. To ani nevidíte. Vy tam vidíte ten chat dokonce. Jo, to není chat, to jsou ty typy. Jsem nebyl taky, že jo? Byl tady třeba někdo takový, On Effect nám dal dvě výhry, wow. Ale Čičuško, tebe reknem, ty vole, ani nevím, jak se je rekuje, štětec, Čičuško, ty ne prostě. Put your faith in the light. Děkujeme Vandalovi za 50 korun a když už jsme v malování, tak si tady rovnou nakreslíme vlastně zebřičku. A 50, z čehož 30 korun nám jde do jednoho donate goalu a 30 korun půjde už ale do dalšího. Takže to je krásný. A donate goal tady bude... donate goal tady bude... Vlastně 30 ze 100.
A ještě si musím vymyslet, co vlastně udělám za těch 100. Jsem přemýšlel, že bych vám třeba zaspíval, jo, nebo něco takového. Takže to vymyslete. To vymyslete. A nebojte se, zebru budeme kreslit nejspíš během hry. Ale tak. No. A kdo mi dal ten donate? Já už to zase nepamatuju. Napište mi to do chatu, prosím vás, kdo mi dal ten donate. Já si to nepamatuju. Sorry kámo, prostě. Moje matematika je psí. Pardon, omlouvám se. Ach jo. Já vím, jsem prostě reker. Co se rád dělá, když někdo neumí matiku jako on dvak? Samozřejmě jsem vystudoval gymnázium, jo, takže jestli máte nějaký keci, tak to ani nemějte. To fakt jen malování, abyste to viděli. Já to prostě posunu. Posunu to takhle. Asi, že byste to měli vidět. Protože magic. Respektive takhle. I s kompotem to máte. Jo? Takže to si myslím, že kvalitní shit. Vyřadili jsme tady barvičko čičuška. Ty vole, neserte mě štětce. Takhle. A jdeme si dát další hru. Jo, a vymyslete mi... No vlastně, co... Jdeme si nakreslit zebru. Akorát, že malování nepodporuje dva dokumenty najednou. Takže si nakreslíme zebru prostě tady vedle. Budete se s tím muset vyrovnat. Deal with it. Takže jak vypadá taková zebra kvalitní? Zebra by měla mít... Jasně, baby. Zebra by měla mít... Takhle vlastně... Takový laloky. Takovou hřívu. To je vlastně počátek zebry. No tady na to málo místa, ale ty jo, hrozně. Tak počkejte. Já ji udělám trošku menší. Dáme se takhle sem. Vy to nevidíte až tak daleko, co? To je blbý. Počkejte, já to vymakám. Wow. Děkuju za... Shity. Teď tam trošku bliká, je to trošku psí, já vím. Takhle, nádhera. OK. Dobré. Dokázali jsme to. Aha, dejte, kdo mi volá! Hello! Hey, zdravíme Ondra! Omlouvám se za to trošku zdržení a rovno tě respektovat, předpokládám, že hraješ. A já rovnou... Já zrovna kreslím mocnou zebrušku, ty vole. Tak tím pádem... A budu tady muset dát Ondenka. Tak mě tam adní plus. Počkej. A já dám vlastně spectate na tebe a ty půjdeš hrát a já nakreslím tu zemi. Dobře, tak já jdu Zem. Hrát. Co jdu hrát? Někdo... Třeba arenu, nebo klidně constructed, nebo... Já jdu hrát. Hele, jeden týpek vyhrál, jakoby dal nám 20 korun a hraje si se za 30, ale myslím, že by si s tím mohl zahrát, protože to je pán. A jmenuje se Mr. Doktor. Takže Mistře Doktore, napiš do chatu své jméno a... Under confirmed. Co jde, vole? On den konflikt. On den brofist, on den hype. Bitches. Až tam nejseš. Aha, wow. Set face. Dual vole, no, mikrofon vyndaný, ty vole. Teď jsi slyšel líb asi, co? Teďka. Jo, teďkonc, jdeš slyšet vodoslíp. A já tě... A jak to, že vole, se kreslíš zebru, když vole, není donate goal? Je, už 50 korun už bylo a to je zebra. A teďkonc si kreslím kvůli tomu. 50 už? Nice. Jo. A rovnou 20 přešlo na další donate goal, který ty konci vymýšlíme s pejskama. Jo tak, aha. No vole, takže já přidám... Ale máš tam napsané jako... Je, Kalivoda nám... Ivo, děkujeme za manis. Krásných 50 korun, to je můj spolužák bývalý. Jo, tak to já ho tam musím potom napsat ještě. Děkujeme krát dva, napiš ho tam pěkně, nevím, co měl za Nektora. Předpokládám, no, že Franky nemá nic takového. Tak ať to nestíhám. Monitor. Počkej, já ti pomůžu. Stream tip. Podívám se, kdo nám dal donát. Co, já mám teďka hrát s někým? Pošli mi doktora... Hele, tam... Onden. Onden confirmed. Onden a s prostečím tělem. Kdo je Onden, kapa? Joe Glyphet is mrde. Zebra vypadá jak ve menoskách. Tady vidíte, jak to tak vypadá, když stříháme. Pošli mi toto. Okay. Nick. Dělám z tebe krásného chlapce momentálně. A tak můžeš si jít zahrát zivem teoreticky, že jo? No ty si s ním zahraješ. A s kým teda? S tím 20 kč donate, 50 kč donate?
S kýmkoliv chceš. Ivo, jsi tu ještě, vole? Vandal, Vandal 13. Okay. Nice nick. A Mr. Doktor, myslím, že ho mám dokonce i v přátelích, to jo. To je nice. Tak to čekaj, Vandal, Vandal píše. Vandal, jdeš si zahrát, já tě mám vlastně v přátelích, že? Seš tam a zdravím. Já jdu vyzvat, Já mám asi tak 0 FPS prostě, vole. V čem? Jako ve všem prostě, na tom streamu a tak. Mám 8 FPS, vole. Proč? Prostě nevím, asi ten Skype mi to trošku schodil. Možná vám vypnu tu music, že jakoby neuvidíte, co tam hraje. Ale jestli je to v pohodě ty framey, tak jako v pohodě. A je mi hrozný vedro, takže si dávám tady mikinu. Takže stripping on vak. A můžete vidět porovnání, ty kvality, ty kamery vlastně. Jasně, že ty vole čumíš na fotbal, no. Jak jinak. A už mě vidíte naked. No. Ale. Takže tak. Takže Ondenku, už jsi našel toho prvního hráče, co nám daroval peníze? Nope, nepřišel mi ještě žádný nick. Mr. Doktor. Já si poslal, tak teďka jsem reloadoval stránko. Takže je to možné. Mr. Doktor, give me shit. A 214 lidí. Přesně, vole. Už tady bylo. Hej, ale ty vole, ty FPSka s tím musíme se udělat. Jako na streamu to vypadá normálně, ne? Nebo ne? Celá jo, no, ale... Co se nadělá, co se nadělá? Ty vole, já se dělám na ad na vlastním vid, tak to už mě fakt poser. Hele, já jdu kresit zebru a ty zatím to. Ty zatím takže to... link, nick, whatever. Takže zebra vypadá takhle. Tvá webka se na chvíli rozostřela. Dvojtečka O. Hej, tak já jdu zahrát. Úplně whatever. Random, jasně. A dej mi spektát. Jasně. Jdu hrát. Holy shit, teď mi lagl asi Hearthstone. Hearthstone. Dobré, hraju casual Warlocka asi z dob, nevím kdy, protože mám ten, protože mám quest. Dobře. Takže nějaký starý zoo shit. Jop, ještě pri gvg. OK. Takže můžeš spektát už možná? Už? Tyvo, a tež mi lagují shits jako docela, ale já jsem na noťasu, že jo, no, tak to je. No já hlavně streamuju, že jo, to je tím. A jak je, jaká kvalita? 720? Jo, jasně, ale jako vole webka všechno, tak to je úžasné. Povypínej co nejvíc záložek, krom že je strašně no, ale povypínal jsem všechny, kromě Twitche. Fakt? Ještě Battle.net zkusím jako rek. Tady ty shit. Picasso rekt. A proč to jako dáváš doprostřed, ty vole, dáš to do hlavy. Já to nedám doprostřed, jasně, dám to. Ah, fuck, teď jsem posunul nás, vole, s tím ještě neumím. That's what she said. Okej, okay, slow clap, vole. Myslím, že to dáme tady takhle nahoře. Nahoře? Dej to křídlo do piče. To není křídlo, vy retardi. Budem tady kreslit. Oh shit, máš tam i co hraje zrovna. Tak ty jsi 3 pro 5 mi docela. No, přesně tak, vole. A ten donát si tam nedal, vole, furt od... Jo. Vandalil 13 s dvojitým V. Donat je 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vandalil 13? 13, jop. A hned zatím? A s dvojitým V jsi chtěl. Ivo, jo, a s velkým dvojitým V. A 50 korun. Já co to kreslíš vůbec? A dej to doprava dolů, tam je to better. A když tam máš mága zasraného, no. Já jsem zebru, že jo, jak jinak, vole. Get wrecked and erect, son. Zvětšíme si štěteček, aby to bylo jak dobře vidět. Hraje proti mě nějaký Undertaker lock, takže to bude asi hodně pro, protože Undertaker už je dead. Zebra musí mít očička. Jako Březovský, v partnerství s Twitchem funguje tak, že oči. Mluvím, debile. Funguje tak, že jedna z podmínek je mít průměrně 500 a více jako live zmrdu, live psu. A... Myslíme vás, skvělých fanoušků. Prostě live vole lidí prostě celkově, nejenom na našem channelu, že prostě obecně. A třikrát do týdně stream, takže docela YOLO star. Takže to docela uděláme možná o někde do prázdnina. Ale... Je to possible. Triplex, samozřejmě zítra s tím počítám a na Facebook jsem se ještě nedíval, takže na to jdu teďka kouknout.
A předpokládám, že někdy po obědě možná? Probably. Myslím, že tohle zebra bude ještě lepší než ta předchozí. Ale nechci se chlubit. Tak. Ty vole, mi to silencnul ten hezl? Sherlisek, protože se mi líbil. No, to by byl asi lepší play, ty, to máš pravdu. Každopádně teďka mám asi model coil. Co je, čem se směješ, ty debil? To jsem to spodil za píčo. To je hezký ježek. Co taky ježek, vole? Počkejte, to je zebra, ne? Dobrý velbou. Co to je do píči? Tak jo. Já nevím kreslit, já vím. Jako furt better than me. A co my teď uděláme, je, že si asi buffneme this. Hodíme tam shieldbearera. A radši tohle hitnem. A zabijem. Ale ty FPSka. Napište nám do chatu, jaký jsou FPSka podle vás, protože podle nás Já se na to dívám a je to tak 30, no. Tak ty jako vole. Ne, no way, vole, tak 10. No, tak to je Shrek, vole. Já jsem si ani nevšiml, že jsi kreslíš. Tak možná, tak když dám... Vypni nějaké fucking programy, vole, kráva. Co bych dal ve správci úloh třeba vyšší prioritu tomu OBS? Tak myslím, že by se reknul už úplně všechno. Tak zkusíme to. Jenom jako ne vole. Tu mega, ale prostě vyšší. Myslím, že jsme prohráli. No ne, to nemůžeš. Já ještě kreslím. Oh, Void Walker to do rescue, vole. Hlavně, teď mám ramek 12 giga, vole. Shit, ramek. Aha, ono si to samo nastavilo vysokou prioritu. Co? No OBS? Jo, to je 3 Pro. Tak zkus dát vysoko i na Hearthstone, protože ti podle mě laguje spíš Hearthstone než OBS, že? Pravda. Vypni si tu záložku s Twitchem. To je fakt, dej si popad na chat a vypni si prostě to a nech si jenom chat zapnutý. Zkusíme, no. Zase si se nevidím, kolik mám viewers a to už mi v piči, že? To ti můžu vole hlasit já to mám zapnuté. Tak jo. Jak se dělá popout, dole? Tady v tom ozubeném kolu v chatu vlevo dole. Vlevo. Já jsem úplně retard, ale v tom... Máš chat? Zobrazit samostatně, jo, vole. Ano. Ty to máš česky? Jsi like jo, a peasant? Like a pes. Ne peasant, ale peasant. Vypni Hearthstone, to ti pomůže. Welcome máš... to the chat room. Kurva, jasně, že mi přišel druhý Doomguard. Máš, máš to. Máš strašně velký, ty vole, ten... Zkusím vypnout Windows fucking Aero shit, vole, to bude tím. Máš No, ty vole, to, tak to máš mít default, to vole. Se, to se dělá jak? No to už způsobit? To, vole, nevím. Ale každopádně... Don't you dare. Každopádně... máš to mít v default, vole, v OBS-ko, ona si to vypíná sama, protože ví, že to šrekuje úplně. To je 100% tím. Tak... Já to zjistím, nebojte. To já si prohrajem. Napište mi do chatu, jak se vypíná Aero ve Windowsech, dík. A já jdu dokreslit tady naši pandu. Už ta guma čtvercová prostě, vole. Zase na ní malovat. Počkej, v malování je, vole, čtvercová guma? Jo. Ola? Guma... Ty vole, fakt? Ale fucking shit. Jak prohráli jsme, no? Get wrecked. Plynulý? Říkal tu někdo plyn, kapa? Jste moc. Přizpůsobit a klasické nastavení. Fuck it, koncí, vole. Další. Dělám si tu questy, můžete se na mě dívat, jak si dělám questy, já vůbec to neumím. Potom jde znova ten, shit. Asi jsem vypnul shit. Wow, 30 FPS, vole, suddenly. Jo, a co jsi vypl? Aero? Jsem si udělal Windows 98. Ale fakt, právě v OBS si nastav, aby to automaticky jebalo, aby to šreknulo Aero. Takže to lagovalo všude, vole. Ale teď, se píše teď kapa. Je to suddenly wrecked, vole, můj komp vypadá jako kapa. Shit. Ček je? A můžeš jen ten fuckot, takové ten, zmáčknout ten fuckot shit. Takové to, vole, spectate. Jo. Vole.
Vole. Hearthstone exe přestal pracovat, kámo. Tak restart, vole. Vole. Šitko. Když se udělal prostě Windows 98, vole. No právě. Proč tam píšou ty kapy všude? Nevím. Protože se někdo zeptal, jak se píše kapa. Grifisnost pizzerin. Vole, mě se jebe Hearthstone, vole. No way, vole, Windows 98 je shit. Nastav si v OBS, aby to vyplo aero. To můžeš aj, vole, během toho streamu, I think. Tak počkej, tak. Zdravím, labožníku prdelovi. Tak, to je ono. Už se ti to zaplo. Ano, ale musím si dát setting. Jo, je slow mode trošku, ne, vole. No ale kde? Slow mode 15. Kde to je? Kde to je? To já nejsem přihlášený? Počkej, co? Já nejsem na Twitchi. Jsem přihlášený, vole, tak proč nedat slow mode do píče? Kámo, řekni mi, kde se zapíná to aero. Někde v nastavení, no idea. Vím, že jsem nedat radši teda nevím, jestli má cenu komentovat game. Počkej. Nemá, dobře. Spectate. Má, už jo. Hodil jsem tam slow mode, jo, Aši. Takže stop spamerino. Napište mi, kde se zapíná ta šitka. V tom. Sniperino. Miss, takže... Tebe zabijem, vole, hajzle. Ano, počkej, chci to vědět, kde to je. Napište mi to. Prostě mi potěj koule, vole, jako při každém streamu. Prostě, vole, fucking nastavení a zakázat aero. Budete dělat dubbing minionů. Jak si přeješ. As you comment. To je tu pro. A Greyface neznám, vole. For a little Shrek, I pick a link leg. Na malého Shreka mám velký rek. Vidím, že on den to školí, ty vole, jako. Settings video disable aero, vole, díky novisáku, do píče. Vandale, nebo Ivo, prostě. je to ten? Je to Hannis? Jakože Kleinis? Ale mě to jebe, vole, Hearthstone teďkon. Co ti jebe Hearthstone? Ty jsi úplně lama, prostě. Když jsem dal disable aero, tak se mi tam jebe takový shit. A jde to vidět, ne, to je ten, to je dobrý, už to, ne, to je fucking, vole, Imp zasraný, že jo. No ten šrekni. Ten nešreknu, ten tam potřebuje být kvůli tomu, že tam jsou songy. Tak aspoň oddělej ten, vole, whatever. A máš tam teďka dvakrát Hearthstone, what the fuck? Počkej, dočkáš se, Ondřej. Ah, vole, win, get wrecked, and erect. Takhle se questí in the, vole, on the town. Aha, ono to totiž nechce brát ten I'm window, takže sorry, ale music nebude. Jako když jsem vypnul aero. No vy, však vyser se na music. Postav BS player. Magic. Teď udělám to, že tam dám to malováníčko. A uděláme zebru. A můžeš spectate. Konečně! Spektát. Ty vole, ten on den mě tak serej. Ten den. Chtěl jsem říct ten den. On, ten den mě tak sere. Orgazm, orgazm kapa, orgazm doge. Tak co chybí naší zebře, ty vole? Hoď to do Windows Media Playeru, kapa. Pořádný a nejde tam kapa. Pořádný stehno by to chtělo. Indeed. Viděl to někdo vůbec toho epizodu? Choose orgasm. Jo, Oxidor! Dávám ti, vole, za úkol teďka to najít tu epizodu a poslat nám ji na ondenonvak@gmail.com a bude to v top momentech, protože to bylo mega dobré. Bible thump. Ahoj. Huh? Prosím, zmačkni jenom to tlačítko na tom víčku.
Myslím, že jsme vyhráli already, vole. Nice. Moje zebrou už má nožičky. Teď jenom odsáz. Už máte nový webky, já nemám novou webku, teď používám to, co mám v noťasu. A já mám krásnou webku. A je to beautiful face. Přesně tak. Teďka se nehýbeš vůbec, tak nevím, jestli to vůbec funguje. Jako nádhera prostě, vole. On vage sexy bez mezery a hodil tam to. Hodil tam kýpo. Tento shit mám. Odené, co mapka? Nejsem Oden, kurva, ten hraje NBA. Všichni běžte hledat bez momenty teďka, vole, v našich věc. Jo, kdo najde nejlepší moment, tak si zahrajem. Normálně bych to nehrál toho Abusiva, ale vzhledem tomu, že přišel Doomguard, tak jo. A předpokládám teďka swipe nebo něco takového. Což by mi ani tak nevadilo. Jestli dáme portál, asi nope. Já jsem tu tak jenom naskok víceméně. Starfall, ty vole, no. To mi nedošlo. Já bych mohl nakreslit krásnou zebru. Jako Starfall mi myslím zaručil lethal. 4, 6 a 5, to je málo. 6 a 5 je jenom 11, takže to dáme takhle. Přesně tak, on den je... Fuck it, už nás nevyhráli. Jsi cute in the webkamera, děkujem. Víš to? Já už tady budu mít za chvíli hotovo, jako. To byla Eno Jotrana, ty vole, ještě možná prohrál. Shrek Mastera. Ty vole, nebouchej tam. Tak sorry, vole. Tak máme myslíš, že mám letální damáž? Já myslím, že nemám. Nemám, jsem one of lethal, one of lethal. Ne. Jo, dáš, one of lethal. To pič, ty nemůžu dát jugglera. Tak si no, tapni. Fakt, to je fakt. Scarletku se derí, no. Tak tam toho jugglera, pobij to a zabiješ to Doomguardem časem. Na ten jazyk se mi nepoved. Ola. Tak, to je lepší. Já to dám tak, ať se tam můžeš dodmeš. Další Ano Jotron, vole. Já fakt nevyhraju. To je nějaká kokocká zebra. Není kokocká, vy retardi. A pozor, dneska bude mít naše zebra. Co to máš za zebru za? Co ti mě líbí? Beautiful. Ty to krásný zvířátko. Na nozdru. Oh. Sniper jugglerina. Miss lethal. Lol lethal. Miss lethal. Jak to? Já jsem měl lethal? Asi jo, kámo. Proč jsem měl lethal? Jsem nemohl mít lethal. Jak jsem misnul, vole? No, to myslím. Maximum BM. A už se nevětší prdel, že nevím, jak jsem to misnul, ten misl, vole. To si noob. Řekněte mi, jak jsem to misnul. Onden a jeho matika. A fakt vůbec nevím. A tak má dvě HPčka, tak to bych mohl. Jo? Oh shit, to jsem nechtěl. Dívej, top deck, win. Hezky. To je BM, žádný myslí to. Doomguard plus Argent, a jak jsem měl asi Doomguarda plus Argenta, vole, když by mi to discardnul. Jo, aha, on byl asi na bordě, ok. Rip in pepperoni. Jinak já už jsem asi dodělal moji zebrušku, ty vole. Myslím si, že je krásná. Napište mi do chatu, co jí chybí ty zebře, abych sem to mohl dodělat. A nepište penis, jestli někdo napíše penis, zostane ban. Tak dáme spektát ještě jeden na Londýna. Tak jako... Když tak doktore! Jsem
Napiš jo, no, nám vidíš. Svůj nick. Tak... Brano 22, Ando, nemáš to napsaný. Jo, viděl jsem to. A to byl BM, to nebyl to, nebo myslíš to? Za co mě máte? Sekera, vagína. Vagína, to je moc. Já jdu hrát ještě třeba s Cancer Druidem, teda s Cancer Hunterem. Nakresli místo té věci zebru. Ne. Uši, no vidíte, konečně někdo. Děláme našemu zebrouškovi krásný... A proč ne to, proč nekapčuruješ v OBSku to malování, ale prostě jenom screen? Asi... Ty vždycky jak přepneš přes to Hearthstone, tak to máš Hearthstone dvakrát. Kámo, nic proti, ale já tam prostě mám malování, ty vole. Jo? Tak rekt. Bohužel. Tělo a prdel. Raketomet. No vidíte, konečně někdo pořád. Takže jdeme na to, vole. A teďka dívejte se na ten top deck MacWarpera. A mám dva Clockworky v ruce. Počkej, vole, oni to nevidějí. Co nevidějí? Já to vidím. Jsem nedal spectate. Jo, ha, game. Ty vole. No. Raketomet bude dobrý, ty vole. Takže musíme nejdřív vybrat bazuku, ty vole, pořádnou, počkejte. Jak to uděláme? A zase tam je Hearthstone vidět. Jo, protože jsi dával spectate, jasně. Ty to nemáš na dvou monitorech, ty vole? Mám, že? A Hearthstone mám na to menší monitor. Wow, dat combo. Hlavně jsem to přivolal, vole. Highlight. Myslím, že takhle nějak by mohla vypadat bazuka, ne, ty vole? Tam kreslí přes celé, jo. Tak jako musím to vymazat, že všechno, co je vevnitř. Hola. A hypněte trošku to. Hypněte ten top deck. Top deck hype. To bude muset být careful, gently. Bombo combo, už tam lítá. Je tam voda? Je tam voda. Nehraju buzno, tam mi přišla z webspinera. Přesně tak, kdo by hrál buznu v dnešní době, že jo. Nahrávám tu krásný, dojemný soundtrack z Assassin's Creed Revelations. Main theme. Beautiful. Z té bazuky poseru, kdo z vás mi poradil? Ještě jsi to všechno mazal, vole. Tou gumou, velikost jedna. Právě, vole. Stačilo vyplnit bílou, ty vole. Jak to nakreslit to. Oh, fakt, to jsem nechtěl. Oh, dem doggies. Dem doggies doje. Tak vidíte. To je ono. Takhle se to musí. Kamu, asi se na to vysvěru a vymůžu to štětce. Wow. Myslí to kapa. Má 24 HP, borec. Jinak jako, jestli chcete další donate, ty vole, tak pište. Teda jestli vlastně. Chcete další donate goal. Jo no, vlastně. Co tam dáme, vole? Musíme ho vymyslet, nevím. Zaspíváme Let It Shrek. To ne, to je homo. Abych do toho klidně šel. Tak, to je moje bazuka. A... Oh shit. Snakes. Wow. No víc, že to utočí, že jo? Tak zabiju aspoň hada. A... Is on then really kill? Hmm.
je ono. Super dílo, z tebe bude malíř Ondvaku. To je spíš prkno. Jste fakt retardi. To mám jako zakulatit. Counter-Stroke. I don't know what to do. Asi lost. To snad ne, Ondřej. Yep. Špatný. Špatný deck draw. Špatný hype v chatu? Špatný hype v chatu, přesně tak. To je špatný hoši a děvčata. Ty vole, ještě mu přišel Liok. Když má 5 milionů. Lethal confirmed. To asi jo. Ten ježek jde skurpa. To je moc hod. My jsme chtěli pasuku a nežerný cípek. Okay. Ještě jednou cancer. Vám chci ukázat, že to je dobrý deck. On spectate za chvíl. Jasně, baby. Na to. Ale je to celkem hezký, no kapa. Kolik je viewers? 208. Dobrý. Jestli se budeme držet na 2 kila, tak je to dobrý. Já myslím, že to je krásná, ty vole. Hlavně ty nohy prostě. Už tady naznačím jakože... Jakože zemi. Už měl menší štěce, co asi, ty vole. No to je zas moc malý. Svočí se. Tak je to prostě jako, že stojí na zemi, víte co? Vidíte, už dělá žehličku, ryb bazooka. No to není žádný surfovací prkno, ty vole. To by to muselo mít takovýhle ohnivý... Krásný flamey, vidíte jak je on kreslit, ty vole? Fire Winx. Můžeme kreslit na druhou stranu. Oh shit, whirlwind. Proč je drag tonden? Moment, ty vole. Ale asi blbě jsem ho udělal. Ne, neudělal jsem ho. A co bysme ještě přidělali, když máme bazooku, která není úplně dokončená, že ještě? I am ready. Který to máš udělat barevně? To ne. Už to má ty, už to má ty kosti, vole. Jsou nohy, vole. Jako ožrané. Dělej, jak z toho letí raketa. Jo. Myslím, že jsme zase prohráli. Jestli je to control var. Až budete říkat, že tohle je Prague Penis, tak to ne je Prague Penis. Plus Beast. Ne Clockwork Beast. Tak to prostě necháme procnout. Tak co chybí naší zemi? To kill nám, tak jako máme Hunter z Marku, že? Mala by nám přijít sakra zbraň. Anální kolík. Kolík. Tak můžu no, ale nechce se I can take the hit. On ten tady bojuje, nejspíš proti kontrolvarovi. Oh. Jdem do ksichtu. Jolo style. Jako mám deck plný beastů, ale přišel mi ještě ani jeden beast. Kromě toho, vole.
Web spinnera. Ale to vypadá, že to střílí. Na dva kupuješ kávu? Moc ne? Člověče, moc ne. On den mi kdysi říkal, že začnu mít rád kafe a nikdy jsem jako extra nezačal, takže... Wow. Noob. Got wrecked. Myslím, že bychom ji mohli trochu vybarvit. Takže uděláme tady oranžový flamey. To je základ naší zebry. Jinak bazooka bude asi hnědá. To co se to promotuješ, Matty? Ten pás na bazuce bude... ...hlavě červený. Jasně, druhá Shield Maiden. Ho, oh, konečně. Má pokud tady ta blbost kvěle na hodnou vybarování. Ale budiš, co se dělat. Skoro lethal confirmed. No, naše zebra musí být jakoby černobílá, že to je zebra. Může mít akorát tak červený oči, protože je zvolená. Zvolená zebra s bazukou. Shit, Alexstrasza. I bring life and bleh. Jakou barvu může mít raketa? Poporaď. Poporaď? Poraď. Vole, jaká raketa? Prostě raketa, vole. Nevím, jako je raketa, vole, jako co, jako do vesmíru, nebo co? Ne, prostě z bazuky, vole. Protože tak bazuka střílí snad, vole, nějaké projektily, ne? No, ale tak jaký? Jakou barvu? V růžové třeba. Tak jo. Ale... Levandulové? Levandulová. Má levandulová. Proč to musel být zrovna turn 9 a proč musel prostě mít Alexstrass? Levandulový projekt. Ne, ta hnědá bazuka se mi extra. Jsme all in, věrní pejskové. Bohužel je to varior, takže ho těžko upíjujeme. Takže mu musíme fladnout bordu. Pěkně ho zabij, vole. Dej do pozadí WC budku. What? Jako why? Tak jo, můžu, že jo. Jako nakreslit, nebo co? No jasně. Conceit. Fakt, ne, žlutou, černou. Jako možná jsem mohl i trade, no. Když se na to teďka dívám, ty vole. A teďka přemýšlí, takže možná je dead wrecked. No, dead není určitě. A jako... Mě zajímalo, co mě tak za... Oh, doktor, boom! Takže to je now or never. O, mu vyšlo ještě na armora vlastně, boom, to je jenom 7, ty vole. To je wrecked. To je get wrecked, není wrecked. Son. A to je krásnou WC budku v pozadí. Shit. OK, tak jsme prohráli. A jako... Close enough, close enough. Leprnou, vidíte, vole. Ještě ho ubijem. Takže děkujeme Tom Rolíkovi za... 8 plus 6 plus 7, to jsem asi dead, co? Tady je ta jsem. Budka. Okay. One of lethal, jako. Jinak to je náš krásný výtvor. To je bazooka nad žehlička. OK, one of lethal, nope. Tak, narazil jsem trošku na fail. Tak jo, a já si myslím, že si budeme zahrát arenu s tím, že Onden bude spektovat nás a budeme už trochu být serious a zebra je dokončená. Takže já ji uložím. No, hlasím. Jsme tam klidně nech. Uložím ji jako zebra a typy. Protože tam mám typy hned vedle toho. A jde se kalit. A... Tak mi můžeš hlásit šic. Dáme panové, máme arenu 2-1, máme nejlepší deck s Magem, což Onden třeba já ještě neví. Myslel, že to jsem třeba nevěděl. Tak no. Send deck plus. To... Máš ho tady, vyfoť si ho, máš na to 3, 2, 1, teď, konec času. Plus 15 rendo. No právě. Zavolte veterinář, máme tu zhulenou zebru. Jinak zebru vám na Facebooku. Asi určitě. Ok, tak to nevím, jak se ho stihnout vyfotit, whatever. Wow!
Wow! Jaina versus Uther. I will fight with honor. You asked for it. No, co říkáš na ruku, Ondřej? Hola, teďka dávám spektát. Fankry byl Boulder Fist, nice. Best shit ever. Myslíš, že to je nejlepší hovno? Nebo bych si třeba nechal Hunted Creeper, že? To je ono. Job's done. Job's done, takže předávám tah. A zabral jsi za tvé. Dělám za ty tím. Už to nemáš? Proč jsi to nenechal? Co? Zabr. No. Já ji teďkon udělám ve Photoshopu, že jenom tak... Final touches, you know. Jako... Asi bych zahrál hoty? No, Sorceress, že jo, protože potřebuješ damage na tre. Ty já budu celý život bez aéra, to mi úplně kurví všechno. Ty mám 60 fps. Čeká aero je worst, čerovr. To bere tolik výkonu. To je mi jasné, Ondřej. Colet? No, já Pink. Pink určitě a Xyx. To jest. To se dá. To se dá dělat, že jo? Jinak napíšu už ten goal, aby jsme dostali peníze aspoň. A co to napíšeš? No, co myslíš? I don't know, prank call uděláš. Prank call ne. Něco už jsem vymyslel, ty vole, akorát nevím, co to bylo. Však mi to na Facebook napsal asi miliardu. No právě, vole. Proč jsi to nesavenul, vole, já ti to jdu najít. Tak mi to najdi. Mu to napište do chatu a on den to potom mi to přečte, já to tam napíšu. Easy. Ty nejsi jako v chatu nebo co? Ne, máš chat zaplý. Jsem ve Photoshopu. Okej. Okay. Chat bych si mohl zapnout, co docela. Trošku. Hele, vidím Value. Tady. Posílám ti to na... Pink 3.1? FB. FB send. Proč se to neskupčilo, sakra? Pink 3.1. To je get down, že jo, takže... Jo, právě, no. Tak bych takže Acolyte. Acolyte, Leper. Aha, ne, hovno. Pink 3.1. Haunted Creeper, Pink. Haunted Creeper, ano, a tak. Pokud teda něco neudělá třeba ten... To, že tam hodíš Haunted Creeper, že jo. Mm-hmm. Už to rovno end 0, ale... Genius. Hele. Buď v klidu. Buď se do pohody. Let me think. Tak, krásná zebruška. Miss damage, prej. Hovno. Hovno, to je sekret. Tak bych tam asi hodil koda. A zautočil na Tidcriperem. Maybe yes. Maybe. Nebo zautoč nejdřív, zautočil na Tidcriperem do 1-1. Neboj. Nicole Schwarzová. No, Tidcriper do 1-1, no, byl sacrifice. Confirmed. Tak asi koda. A měl z toho koda dát přesně tak, aby ještě zabil toho get down. No, ty vole. Prvnou, get down a kodo. Tak kodo, not bad. Já nevím. A další kolo, boom, reklord. Možná bych dal i mirror pink, jako. Aha, vole, pink, já jsem úplně zapomněl, že až pink. Thanks, že jsi smart. Já vím, on jde ne. Jsi 60 fps, vole, easy game. Začal vypnu posraný aero. Amazing. Jsi fuck Windows, vole. In the anus. Anuserino. Co? Oh, thanks. Napiš thanks aspoň. A víš, co můžeš udělat? Dark Iron Dwarf na koda a kill free. Ty vole. To je docela další úroveň. And do it. A nebo Boulder Fist. Takže jak jsi to říkal?
Dark Iron Dwarf na Koda. To je ono. To je to hovno. Oxidor, děkujem. A Ludharder. Jo. Jako zase táno, konce kračka. Sivas, Hulena, Zebra. Let me think. A ty jsi mi to poslal na Facebooku, ty goly, takže to si musím zapnout asi Chrome. Mám se pojít na mobilu. No, consecrate confirm. Tak. Muziku, Bry, nahráš. Co? Music nemáš, Bry. Mám. Ezra Drag Pink. A nebo Boulder. Boulder, že jo, no, ale Ezra Drag Pink, vole. Třeba mu to vypingovat. Dá se s tou cestou valuabilní. Silesia Game Rus. Plug DJ nechceme hrát, protože potom chceme dávat záznamy na YouTube, tak nám to nezabanujou. Tak co dáme za to? Za shit. Za co? Za... Tak nevím, tam něco vyber. Můžeš ukázat GF? Nope. Retard, vole. Tak not my call docela. Tak zeptej se, your call. No he. Ne. Tak dáme English speciál. Už zas? Ale 30 minut. Tyba, to tak dlouho nebudu. Tak budu pak já mluvit sám. To je Mirror. To ano. Máš hodně potichu tu music prý. Já to dám víc, že to není problém. Hudba je hodně potichu a hned pod tím není. Myslím, že teď by to mělo být v pohodě. Tak asi... Oh. Tak trade Boulder Fist Pink? Sounds good. Nebo Fireball do ksichtu? Mohl jsem to farbolnout, to byla draka. To byla lepší farbol, něco silnějšího. Myslím, že se ještě pomůže. Vole, to je tak smooth. All the shit. Poprvé životě vidíš Hearthstone 60 FPS? No. A můžu si v tom aeru aspoň zapnout, vole, že to chci mít černý tebok na místo bílejch? Můžu, ne? Nebo ne? V jakém aeru? Prostě, jestli si můžu ve Windowsech nastavit... Jako barvo? I don't think so. Jako procnul bych ten secret asi. Kodo value! Napište mi do chatu, jestli si můžu změnit... Vole, vůbec neposloucháš. Co je tam secret? Procni secret. No. Jako hit prostě. Tyba, co, když to hit face. Simuláš kartu, ale I don't care, to šest damage. To jsem ani nevěděl. Eye for an eye? OK, tak to jsi mohl pinknout. A Kodo. No jo, ty vole, Kodo ho rekne. Kodo a Acolyte a Leprno. Možná bych dal i Goblin Blast Mage, protože nemám... Nemáš, vole. To je jedno, ale vole, lepší je mít karty. No ne, dobře, dobře, beru. Jako je to lethal. Je to 5-4 přece jenom, no. Fire! Je to lethal, vlastně Fireball, no. Fire! Slovenský speciál, prý. Já nevím po slovensky, ty vole. Nevíš? Tak jo, dáme... Do Stormu? Ble, tak teď už nemůžu dělat kill, shity. Kill face, go face, počkej, go face. Počkej. Lethal. Vole, to byl lethal i bez toho. Go, face. Oh, dítě. Well played. Yes. Arena 3-1. Jak tam napiš, máš tam napsané? Kolik máme lidí? 199. Cože, vy jste odešli? Vy kurvy? Já nebudu zlý. Best appreciation ever. Počkej, já už si to zapnu, když vím, že můžu.
3-1, a jedem, ne? Jedem kucí a holký, pusinký. Ale všichni říkali slovenský, a ty tam napíšeš English, vole. Tak já to předělám, že vole. Donate goal 2. Jde o ten tryhard. Jde o to, že tam bude korekt. Slovenský speciál. To mrlík, vole. 30 minut. O, dobře. Když tak mě můžeš, vole... Aprovovat. Aprovovat. Asi si nech Acolyta? Možná i Mirror? Jako můžeš turn 2 hrát trojku, že? Nechám si, no. 1, 2, 3 mám v podstatě, tak to je cool. Co děláš? Ne, že tam není Pompiro, to je, no. Onder mě opustil. Navždy. Bell a Shrek. Tak. Takhle to uděláme. Takhle to uděláme, kluci. Leprnom. To je náš plán. To byl náš plán už od začátku, že? Dát tam Leprnom a teď konce. Ten hracuje nějaký malý, ale... To se omlouvám, já vám ho zvětším. Tak. Kdyby se mi to povedlo přesně udělat, ty vole, kežby. To bylo fakt tak krásné. Ale bohužel... Počkat, co já mám teď blbový poměr stran? No jo, čum na to, ty vole. Tak, takhle to je správně. Well met. Jo. Jak funguje můj donate goal? Prostě máme 20 ze 100 korun, což který nám někdo poslal, a pokud se dostaneme na 100 korun, tak to uděláme tak, že budeme mluvit speciálně. A každý donate goal je jiný. A co já udělám tady bude... Že to asi pingnu, ne? Mám to pingnout a kill? Asi jo, co? Ping kill, jasně. Tvoje shield mi nebo ta se takhle zbavit, to se ti jen tak nepovede. Přesně tak. A další kolo asi Acolyte, že jo? Popřebujeme Mirror. Když nic nezahraje, tak hraj Mirror. A jestli něco zahraje, tak... Dobře. Tak můžeš i... Acolyte, definitely. Protože to je 1-4. Dej tam, zabudu uchle. Zabudu vám nahrávat na Facebooček. Udělej rybu. Wow. Makiki, počítá se to dohromady, nemusí jenom jeden člověk. To nevím, jak jsem pojmenoval. A dej tam Acolyta. Něco s typama si to pojmenoval. Tak. Byl ten komp je stokrát rychlejší celý. Co je to fakt? Bych mohl vypnout na naťase, třeba by to boost uplo. Co si píš, jo? Nakreslí čápa, moje příjmení je čáp. Vole, enter! Ah, oh, píčo, jsem zapomněl. Sorry, kámo, počkej. Napiš sorry. Sorry. Mě od toho mějte všechno přijde strašně ta... Sorry. Jestli, sorry, v pohodě. Ale jestli se nedá prostě nějak dát Hearthstone přímo na 1280x720. Protože mi to tam nenabízí to rozlišení. Ne, podle mě a ne. A vždycky to je prostě buď downskinnutý nebo upskinnutý, víš co, takže to vypadá v tom OBS ve výsledku jako hovno prostě. Nebo jak ne jako hovno, ale prostě, tak kdyby to bylo přesně, tak by to bylo lepší. Zkus si dát do malování 1280x720 a pak přesně podle toho scale. Tak já mám ten monitor, na kterém to mám stejně tak široký, že jo. Takže když to fakt scale. Jo tak no. Hele, zahraj... Asi Koda? Nebo Belchera? Belchera zahraj. On dva, kdo udělá více kliků. Tak to asi ty, jsem pořád ještě Ashrekt. Myslím, že ne. Dej Sludge. Sludge? Okay. Nejvíc valuabilní. Asi jo, no. Podporuje ti to Nvidia. Co podporuje? Ha, Nvidia nemám, get wrecked. Já jsem to pojmenoval zvolená zebra totiž, vole. Byl.
Víš, že nakreslit psa? Mohl bys nakreslit psa. Tak jako mohl, no. Víte, tam hodí preklorda. Co máš rád, kočičí karbanátky nebo psí guláš? Teď mám hlad kvůli tobě, vole. Ale asi psí guláš bych si dal. Karbanátky moc nemusím, když se nejedná přímo burgery prostě. Get back, you scary dog. Taky to vidím na slanýho čokla. Jako Gaysford, no. Nebo jako ne. Tak jo, no. On mi ho zabije, ale nějak, jako, nějakým hovnem úplným. Třeba ne. Tak vidíme. Kirby dog. S. Slanej pes, ale vůbec není pes, že? To je týpek normální, tyhle. Za 150 korun si nakreslíš na obličej brýle? Anytime, vole. Dokonce oh shit, jedný brýle mám. Sledujte. On nezabil. Free pro. Zahraj. Koda a tref tu 2-2. Počkej, ne, zahraj, aiming. Zahraj čempa. Jo, teda Knighta. A do ksichtu, že? No, a jednoho pingni. Asi. Jo, to je docela dobrý. A zabil bych Koda, ty vole. Rvát ksicht. Light justice, vole. Ale tak. Tímka na hovno, že mu dáš za 7, ty vole, do ksichtu. Sprtáno! Dám si zaglez za záda ručičku, tak to je ono. Já jsem se napěl na ten Facebook. Jdu na to. Let me think. Myslím, že anatomie té zebry je fakt supravá, ani to vůbec prostě nedrží. Wow. The Frost Wolves stand ready. Oh, myslím, že jsi prohrál. Ne, to ne. Ty to silence nu, vole. Aha, lol. Takže silence. Silencio, a čím to zabil tu pičovinu, to chci vědět, vole. Co zabil? Jo, kodem. Soul ty doga? Takže to jsem dobře udělal, jsi mi nevytrigoval. Jo, facem. Aha, ne, hovno, facem. Kodem. A dudem. A mám dát tygra? Ne, vole, hraj mirror a třeba loot hoarder, nebo pink. Pink. Jo, ping 1-1 a kill druhou 1-1, tím pádem si zachráníš covo. Přesně tak. Je docela valuabilní. Neunikne spravedlnosti světla. To je fakt, no. Jmenuješ se Jirka? Let me think. Ne. Jmenuji se Ondřej. A můj přítel nade mnou se jmenuje taktéž Ondřej. Ty vole, you got wrecked. Já tě podrbu na bradě, dej bradu dolů trošku. Dolů? Jo. Řekni, Drubbing. Jsi pink Kodo. Ale já zabiješ 2-1. Umírám. Fuck it. Ještě ne. Mám 5 damage jenom. Dupající Kodo. Stampeding je dupající? Jako stádové spíš. Oh, oh, fuck. Myslím, že jsi prohrál. Polymorph, hit me. Dej koncit. Echo. Zahraj Echo, samotné. Azurdrake. Azurdrake Echo možná. Ne. Oh, dítě. Dítě. Tak loot hoarder sorcerer všem? Jo. Fladní to bude. A nebo sorcerer Echo, vole. Ne, to nevíde. To nevíde, nevíde. A nebo Pigroot 4-1 zasranou třeba. A Sorceress. Loot Hoarder. Ne, Loot Hoarder, ne, Sorceress. Ale potřebuješ damage. Já zapomínám ten ping. Jsem umřel. Pokud teda... Neumřel. ...si neudělám něco pořádný. On dostal to, dostal takové to, teda všechno za 5. Aha, tak ne. Aspoň víme, co měl, ale... To je optimism, ale nemá karty. A my si s Ekem naděláme 1000 karet. A ještě tímhle miliardu karet. A dostane 2 karty za každý turn, jo. Tak já dám teďkonc Blizzard, narvu si tam 100 jednotek a pak dám Echo. Dej, nejdřív zautoč do 4-4. To je blbost. No zautoč do 4-4. Takže si budu chtělat Echo nejdřív.
Ne, jako na toho se vyser. Co když jo? Radši tam hoď Fangcreepera. Radši tam hoď Fangcreepera se Stranglethornem. Zautoč, nebo jo, jako Blizzard. Jo, máš pravdu. Whatever. Hit 4-4. Yes, takže tenhle secret ten... Fireball na Iseru bude. No tak Blizzard tím pádem. A... A jako Blizzard Fireball na Iseru? No potom Fireball. Jo, můžeš rovnou. Tak do it. Až se zřízneš, počkej. Oh shit. Dobré. To není tak bad. No je. Yeah. Ale stejně bych zabil tu Iseru. Mám ji zabít teď konc? Hele, můžu no jako... si dát, když dám, no teď si už teď... Když dáš Blast Mage, tak potom zabiješ obojí. Ale dodáš mu jednu Isera kartu navíc, no. Tak to ne, to na to nestojí, Tojku to musím neudělám. To wow. Kamo, na začátku tady spamovali followy, takže byl prostě, že nebyl čas, kdyby nebyl follow, bylo wow. Wow. Vždycky po 10 vteřinách, bylo. Čím se dostal Emeralda, vole. A jenom 190 lidí, tak jdem trošku hype, ne, ty vole. Strangleton fan? Tyve, Fangcreeper bude wrecked úplně. Jsem umřel, že jo, v podstatě. Jako podle mě nejlepší by bylo Fangcreeper, Blast, Zombie Echo. Zombie, čau. To jo, no, možná. Je to Double Town, že jo. Ne, Sorcerer's Apprentice Echo. O bože, ty jsi tak... Takový pán. Wow. Top decked. Potřeboval jsem toho taunta, no určitě. Víš, co bude v prdeli? Až ty pořídíš tu webku, tak mi download to nebude dávat. To není moc funech. Blizzard, hit me, nevím, jestli máš druhý. To asi nie. Dairim hype. Jsem erect. Myslím, že jsi právě prohrál. Get erect and erect, son. Takže přepisu máme arenu. Máme dovolat česky. Na 3-2. Určitě jsi prohrál, jo. Definitely. Jo, dal jsem koncí, tak asi jo. Jako myslel jsem to normálně. Ale jsi mi koncí. Ale to je nějaká depresivní hudba, vole. Mě sere. Proto jsi prohrál. Připustit. Dal jsi připustit? Koncíte připustit? To zní dost uchylně, vole. Ne, jako připustit chybu. Pejsek byl připuštěn k feně. Ale psí porno. Wow. To... Versus Anduin. The light shall bring victory. Proč si? Jo, nejsi. Světlo přinese vítězství! Ty jsi o to říkal. 2-3-4, to beru. To beru. Rule holder. Not that one. Když jo, vlastně, 2-3-4. Tohle vyhrajem podle mě ještě. Co Ondřej, myslíš si, že tohle vyhrajeme? Ondřej, zapni kameru. A co mám zeď konc tam dát? Loot Ola. Sorcerers? Nebylo loot, no. Nevím. Mám ping. Tam hodí 3-2. No, mám 2-3, teda jsem chtěl říct, a máš ping, no, to je fakt. He, injured, máš třeba circle? Nevím, hele. Ten zahrál ten peníz. Teď zahrál učedníka Nech bolesti. Nech ke mně bolest mluvit. Silence, I'll kill you. Mám ho utišit? Zahraj železo. Železo zobačnou sovu. A face, že jo, protože... Lenova nebude ještě. Ale ne, nemůže být ani ještě Shadow Reckness. No, coin? Jo, coin zahrál vlastně. Připočítej k donate goal 50 korun, proč? Ne, to se resetuje. 50 už byl první. Za to kreslil zebru. Přesně tak. Teďka budeš pingovat, asi Sorceress bych řekl. Nebo Knight, no. Nevím. Kodo. Ne, toho nemůžeš. Tak jako...
Jako co, jako kurva? Zahraje Sorceress a ne, kill ně. Ne, Storvin ne do ksichtu. Do ksichtu, k čemu ti bude 2 damage do ksichtu, vole? Sorceress a trade. Úplně na hovno. Jedno dne, budu stejná jako ty! Ano. Parfárka jsem. Kluci, jak jste se dostali k natáčení? Takže já jsem dělal videa z Vovka, jen tak pro prdel. Já jsem se k tomu a ne, on ten začal dělat solo. A už tady máme nějakého bota, ty vole. Ban. On ten začal dělat let's play a pak jsme se tak nějak... My jsme spolu došli přímo přece. Ne, portál. Ne. Portál, vole. No, ale pak si začal ten Bioshock, ne? Ještě nějak. No tak to bylo až potom. A zahraj Sludge. Tak jo. A Doxichtu, Doxichtu. Já teda popravdě fakt nevím, co Sludge říká, abych to přeložil, takže Sludge Belcher. Fakt vůbec mě nerozumím. Pus Polku, Polka byla úplně na začátku. Daj rybí, okay. Měl to být. Tummy feel funny, říká. Co? Tummy feel funny. Jo, vole, je to na webu. Kodo! Oh shit, to nevíde. 50-50 Kodo bude. Ty vole, to... Ještě mám Story Knighta. No ale Koda s ním nezahraješ, vole. Ty píčo, tak to riskneme. Tak Salty Doga, Salty Doga. Tak pište nám do chatu Kodo hype pořádný. Pište hype na Koda, 50-50. Počkej, on to možná tradene. A to by bylo 100%. Yes! 100%! Kill. Počkej, ne vole, nemáš ping. Takže stejně 50-50. Do it. Já to udělám. Do it. Že? Do it. Kodo hype. Kodo hype. Kodo hype. Už tam začíná první Kodo hype. Počkej. Myslím, tam, když tam dám hudbu z Rockyho, tak... To bude rekt, co? Zkusíme najít nějaký cover. To stíhneš, vole. Sypíš. Ti řeknu, až bude... Too late. A prosím tě, nedávej tam žádný cover, vole. To asi bude rekt. Hitler song si měl pustit. Dělej! Píšeš si highlighty? Napíš to. Co teď konc? Počkej. Asi určitě trade nějaký s pingem. Well play. A nebo Salty Doga. Tam na Salty Doga, vole. Ping? Počkej, přemýšlej, vole. Pingni. Zahraj do něho 3-1 a 3-5, asi. A Salty Dog. A no, jako not bad. Jako epic. A 3-1 mi ani neumřelo, vole. A Shadowboard deck, rek, no. Ano? Ano, počítám s tím. Počítám s ním. Pink dead. Jak krásná hudba, vole. On den plus on dva is on dven. Oh. Oh, rekt. Ne, pink, kodo. Ochranci, Salty Doga. Myslíš Fen Creeper? Jasně, Fan Creeper. Kodo, vole. Jak se řekne let's get salty, ty vole? Česky.
to je znamená něco jiného, než to jako přímo se řekne. Ou, oh, tak to tě docela zesralo. Pojďme slaní! Pojďme slanit. Pojďme slanit. Thought steal. Ukradl mi myšlenku. Zahraj Injured. On je Shadow, ne. Vole! Shadow Priest! Ano. Fucking Blast Shadow Priest, asi. Vole! To jsi si všiml až teď a potom ti, co ti zabil, vole, Saltyho? Ne, jdeme ho prát do ksichtu, nemůže se healovat. All in, jolo. Yolo Styles. Myslím, že Pink měl větší value než Hunted Creeper, ale tak mech. Pojďme solid! Pojďme solid, to je pravda. No, jde nová máma confirmed. Oh, tak value Hunted Creeper confirmed. Thanks. Napiš well played. Hold nebo. Polymorph, vole, zmrde. Nejlepší kartu v deku mi vzal, hej. Get Shrek. Tvůj čas krvácet! Ty jsi na řadě v krvácení! That's what... Nic, dobrý. Nothing. Možná po téhle hře tě poprosím, aby si něco zahrál, já si půjdu pro jídlo, nebo jsi takovýho. Já po téhle hře už pomalu budu takhle. Aha. Tak tuhle hru dáme, a pak dáme jednu, kde budeš hrát, a půjdu pro jídlo. Tak teď dám jednu, kde budu hrát. Já jo, vole, hrával. Ještě někdo má game se mnou? S náma. To tvůj kámoš má s tebou hru. Ten nechce. Myslím, že best hand ever! Ty hraješ? Oh my god. Asi si sundám kalhoty. Chtěl jsem za to vybírat peníze, ale už je mi moc vedro. Musí se abachat, mě nevidíte. Oh, that hand. Proč jsi nechal fireball? Nenechal, ne? Ten mi přišel potom. Triple XXX, poslal jsem ti na Facebook, myslím. Děkujeme za potlesk! Děkujeme. No. Ne, to je dobrý. To je dobrý. What? Nám tleskali. OK. A coin nic. End turn. Očkejte, já se tady upravím takový věci, co mám v trenkách. Ty vole. Random deck s Deathwingem a mrtvokřídlem. Ty jo, my si nezahrajeme ani spolu, jestli půjdeš teď konc. To bychom měli dát under, protože jsem pak hype. Tak pak dáme verzo a pak půjdu. Tak jo. Asi jenom jednu game, though. Já si půjdu pro jídlo a nechám jim tady hrát třeba PvP movie. Pak copyright. S mrtvokřídlem, vole. Je snowchuck, ne? Myslím, že jsi vyhrál. Myslím, že jo, no. Teď pavky, jo, kafa. Jo, arenu, no jasně, 4-2. 2K 15. Ta webkamera, to je něco, vole. To je něco úžasného. Jo, a když to natáčím OBS, tak je to, myslím, větší kvalita než tím Logitech shitem, takže confirmed. Jo, yep. Cool. Shattered. Shattered na Chawa. Na Chawa! A freezneš ho a nebude ti moc zabít Chawa. A kill Chawem tam 2-3. Jo, ty krávo. Smart. The Onden, 15. Prostě, to je ono. On jde ne kluk z autobusu? Jako proč? Vždyť není červený. Death does not scare me.